Čtvrtý den v týdnu, to je čtvrtek. Rychlý je jak při rytí krtek. Krtek, co ryje novinky pro své věrné fanoušky. Minulý týden nám toho moc nedal, za to od pondělí, to je závan. Chystá se hned několik akcí, kdy mám spát, to není jasný. Přesto nezdržujme se už dlouze, čas plyne rychle, tak ať nám neuteče. A tak připravte se, vážené dámy a páni, 90 hodin přichází s námi. Jenom bych chtěla tady jako říct, že jsem s tímhle vůbec nesouhlasila. Začněme hezky po pořadě. Už dneska večer proběhne show Summer Game Fest, kterou pro vás budeme živě komentovat. Ovšem sám moderátor a producent Jeff Keighley varuje před velkým očekáváním. Hráči jsou natěšeni a na internetu ve velkém diskutují a těší se na nejrůznější překvapení. Před nimi Keighley varuje s tím, že tohle není The Game Awards. Dnes večer budeme spíše svědky nových záběrů a ukázek už oznámených her. Pokud jste nyní zklamáni, tak si vzpomeňte, jaký poprask v loňském roce způsobil nový trailer na Elden Ring. Co ale víme je, že se zúčastní přes 30 vydavatelů a vývojářů. Mezi nimi chybí Ubisoft, který své hry ukáže později. Moderátor a producent Jeff Keighley, předtím varoval a doufal, že vydavatelé a vývojáři nebudou mít vlastní prezentace, aby nevznikal zbytečný chaos. Dopřání mu ale postupně hodil vidle Devolver Digital, který svou neobvyklou tiskovou konferenci bude mít v pátek po půlnoci, a Microsoft s pokračováním prezentace nazvané Xbox Games Showcase Extended. Ta proběhne pouhé dva dny po hlavní tiskové konferenci s Bethesdou. Teď se k ním přidává i Capcom. 35-minutová prezentace Capcom Showcase 2022 se uskuteční 14. června o půlnoci našeho času a zaměří se na novinky a aktualizace dříve oznámených her. Přesnější informace se dozvíme později, ale všichni víme, že tam bude DLC do Resident Evil. Pokud jste známý insider akce typu Summer Game Fest, začínám si myslet, že těchhle 90 hodin je Summer Game Fest. Vás už vážně nemůžou bavit. Známý Tom Henderson je zpět jako superhrdina. Tentokrát tvrdí, že Hideo Kojima pracuje na hororové hře. Aktuálně se tajný projekt má jmenovat Overdose a na prvních záběrech je k vidění herečka Margaret Qualley v modrých šatech. Henderson poukazuje na to, že ve videu viděl postavu procházet temnými chodbami s baterkou z pohledu třetí osoby, ale podle jeho informací má hra nabídnout i pohled z první osoby. Nebylo by to ale jen tak a včera ráno Tom Henderson informoval svět, že ho kontaktovalo studio Kojima Productions s žádostí o odstranění zprávy o hororu Overdose. To prý odmítl, ale tweet byl následně smazán a stejně taky článek na serveru Try Hard Guides. Henderson tvrdí, že po schválení aktualizace se článek vrátí. No tak uvidíme, možná dnes večer nás minimálně jedno překvapení přeci jenom čeká. Co nás ale možná tento rok nečeká, je pokračování God of War Ragnarok. Na subredditu Air Gaming Leaks and Rumors někdo s přezdívkou IKJ11 dal svůj seznam přání, v němž má 4 tituly. God of War je na 3. místě pod Stray a Tunic a před Forspoken. To dotyčného vedlo k tomu, že hra vyjde na přelomu září a října. Ovšem Sony zareagovala a posunula datum vydání na 31. prosince 2022. A to nás vede ke zjištění od španělského Game Reactoru. Ty od několika evropských zdrojů zjistili, že God of War Ragnarok vyjde až v roce 2023. Očekávaná akční adventura měla být odložena, i když to zatím Sony nepotvrdila. Tak uvidíme, co si vlastně letos zahrajeme. Lasův se už nemůže dočkat, že letos dostane 2 hry ze světa F1. Myslím, že se těší sám. A protože píše text on, řekla si, že z drobku na závěr udělá pořádný chleba. Před 3 měsíci byl oznámen komplexní F1 manažer od zkušených vývojářů, kteří mají na kontě manažersko-budovatelské hry jako Planet Coaster, Planet Zoo a Jurassic World Evolution. Po 3 měsících netrpělivého čekání konečně dorazil gameplay trailer, abychom si mohli na F1 Manager 2022 detailněji podívat. Ve hře se hráči vžijí do role šéfa týmu, což je podle slov tvůrců nejnáročnější role v motoristickém sportu, a povedou svůj vybraný tým ke slávě v mistrovství Formule 1 roku 2022 i v dalších letech. Své jezdce můžete vybírat z kompletní soupisky závodů z F1, F2 a F3, to zajistí, že si budete moci vytvořit autentický tým se současnými i budoucími hvězdami. Samotné závody potom probíhají ve stylu televizního vysílání. Do závodního kokpitu se tak Lasu posadí už 1. července a na druhou stranu barikády do postu šéfa týmu se postaví 30. srpna letošního roku. Gratulace, jdeme dál, děkuju.
No, sice to byl celý chleba, ale moc čerstvý nebyl, co? A víte co? Když si sem Lasův může protlačit, že se těší na dvě hry ze světa F1, tak já si můžu protlačit Last of Us, na který sám zapomněl. Protože přestože také se jedná pouze o nepotvrzenou informaci, remakeu prvního dílu bychom se měli dočkat už v září, přesněji 2. září. A současně s PlayStation 5 by se měla dostat i na PC. No, na to, že to ještě ani neoznámili, tak těch spekulací je docela dost. A co si taky můžeme zahrát letos, a už právě nyní, to je náš dnešní sponzor pořadu. Sniper Elite 5, který vám v české distribuci přináší hype. Nejnovější pokračování cenami ověnčené série přináší bezkonkurenční odstřelování, intenzivní taktické souboje z pohledu třetí osoby a vylepšenou rentgenovou kameru. Probojujte si cestu dosud nejrealističtějšími mapami, představujícími řadu skutečných míst, zrekonstruovaných s ohromujícím důrazem na detail a využívejte možnosti vylepšeného systému pohybu napříč mapami, díky kterému z nich budete moct prozkoumat víc než kdykoliv předtím. Více informací v popisku pod videem. A dneska to nebude strouhanka, ale vaše oblíbené herní drobky. Aspoň malá pochvala, že Lasův ví, jak se tahle část jmenuje. Po dlouhém, ale opravdu dlouhém odkladu, který byl zapříčiněn snahou vylepšit multiplayerový zážitek, konečně přichází do střílečky Battlefield 2045 první sezóna. Pro ty dva hráče. Zero Hour odstartuje právě dnes a bude ve znamení nové mapy, nového specialisty, nového vybavení a Battle Passu. Tak hlavně, že je všechno nový. Držíme palce. Na konferenci Apple WWDC 2022 se společnost pochlubila s Metal FX Upscaling, který pomůže hráčům s plynulostí her na Macu. Na konferenci se překvapivě ukázal i Capcom. Apple to začíná s gamingem myslet asi vážně. Pomůže mu k tomu nově oznámený M2 chip pro MacBook Air a Pro, který přináší lepší výkon. Capcom předvedl, jak si nejnovější Resident Evil Village vede právě na Macu. Tvrdí, že na MacBooku Air hru snadno rozjedete na 1080p. Na Mac Studio klidně i na 4K. Jak to s konferencemi Apple bývá, doplňkové grafy a příklady mohou být zavádějící a nepřesné. Není jasné, v jaké konfiguraci tohoto výsledku tým Capcomu dosáhl. Band Studio, které stojí za postapokalyptickou open world akcí Days Gone z roku 2019, se pochlubilo novým logem. Má oblíbená hra. U té příležitosti oznámilo vývoj zcela nové značky. Ta zahrne multiplayer a staví na systémek otevřeného světa hry Days Gone. Pochopitelně, ale ve zcela novém světě. Více informací se dozvíte, až přijde ten správný čas. Skloní Fortnite s kryptoměnami? Nehrozí. To už ale nelze říct o samotném Epic Game Store, který po zákazu Steamu s otevřenou náručí projekty využívající technologii blockchain vítá za předpokladu, že dodrží příslušné zákony a zveřejní své podmínky. První takovou hrou bude Battle Royale akce Grid z divokého západu. Tak uvidíme, jak ji hráči přijmou. A na závěr trochu toho výzkumu. Tým akademiků z Masarykovy univerzity zahajuje druhou vlnu dlouhodobého výzkumného projektu Czech Gamers, který k této problematice zaujímá jiný postoj. Zaměřuje se na to, proč lidé hrají online počítačové hry, co u hraní zažívají a co je na hraní tak lákavé. Nyní znovu hledají dobrovolníky, kteří jsou ochotni odpovědět na tyto zásadní otázky. Takže pokud máte trochu času, zaměřte na odkaz v popisku videa. A to je pro dnešek vše. A něco si vymysli. Smajlík. Tak to je vše. Já zapojila jsem hrát větu.